Vážení přátelé, maminky, tatínkové, vítáme vás v tomto vánočním čase a myšleme taky na ty, na to, že jsem chuj, a proto pořádáme tuto benefiční jízdu na podporu Save the Grant, co jsem zapálil v pátek Tomimu. Takže jestli chcete přihodit třeba nějakou kačku, něco drobného, tak konto vidíte dole a doufám, že se u našeho videa budete bavit. Vaši, jedem! Balbal! Till